my tady máme ve studiu Josefa Středulu, předsedu odborového svazu KOVO. Pěkné ráno. Hezké ráno vám i divákům. Proč bez vlády? Ono to působí jako taková debata pro debatu. Nakonec stejně to vláda, která píše zákony, nebo která navrhuje zákony, přes koalici prosazuje v parlamentu. Vy se můžete dnes na něčem dohodnout, ale v podstatě to k ničemu není. Proč se scházet bez vlády? Pan rektor je na straně jedné. Proč ne zase? Protože my se zaměstnavateli scházíme u běžných jednání v podnicích. A navíc je tady nové vedení Svazu průmyslu a dopravy, které si myslím, že ukázalo na poslední tripartitě poměrně rozdílný přístup. Ten rozdílný přístup je vážný v tom, že my od přibližně října loňského roku registrujeme, že máme se zaměstnavateli tak v 80% shodné názory na hospodářskou politiku, na vývoj České republiky, na směřování České republiky. A to, co se odehrává, je ze strany vlády, říká, že my se zaměstnavateli máme na řadu věcí absolutně stejný názor. A ta poslední příběh je o vládních reformách, abych to demonstroval na některém z příkladů. Například viceprezident Svazu průmyslu a dopravy, pan Juříček, přišel na jednání tripartity s tím, že se zaměstnavatelům nelíbí a že to nechápou, proč má se zvyšovat věk pro odchod do důchodu až takovým tempem, že lidé by měli odcházet do důchodu někdy mezi 70. až 73. rokem. A bylo tam...